6:20 ráno, jede se do Plzně. Plzeň. To je to město, který má fakt náměstí. Je to pěkný. Ty vole, byl tam Filip Grznár. Miluju. Došel jsem slušně, jsem poprosil, udělali jsme si fotku. Pak jsem byl nadšenej, fakt mi to udělal mnohem lepší den. Všichni píšou hlášky a se směju jak debil. Paráda. Fakt skvělý. Plzeň, topu. Doporučuji, pokud se tady zajděte si, za ty prachy to stojí. Možná si dejte vlastně jenom jednu pizzu na půl. Stačí to, neseme si sebou krabici, dejte si ty jejich experimentální pici. Já měl dýňovou, banger, paráda, fakt dobrá pizza. Hledáme v Pepku pro lepší lidi, což je Action, Scrap Daddy. A nemůžeme najít. Mají tady i Lego, se podíváme, jestli se vyplatí nějaký z nich nakoupit. Nevyplatí. Zpátky v Praze, jdu na terapii. Po cestě ty vole sněžilo. Vůbec se mi nelíbí tady tohleto období. Terapie za mnou, bolelo, trošičku, jo. Vyřešil jsem něco? Možná ne, nevím, uvidíme. Jdeme na hokej, Sparta Třinec, Udu Arena, jdu pozdě, klasicky, nevadí. Zdravím. Prostě tady mělo být 4 minuty, vy magore. Jdeme na to. Přišli jsme, jeden gól padl, sedli jsme si.